Pravidelnou tiskovou konferenci města Litomyšle zahájil 6. května starosta Kašpar informací o organizační změně na úřadu. Po odchodu tiskové mluvčí Kláry Hegerové ještě ve zkušební době spadá nyní městský zpravodaj Lilie pod odbor kanceláře vedení města a tiskové oddělení vede Jana Bisová, zároveň odpovědná redaktorka Lilie a tisková mluvčí radnice. Starosta dále hovořil o výsledcích účasti města v soutěži Historické město roku. Litomyšl sice 16. dubna na Pražském hradě nebodovala v hlavní soutěži, obdržela ale cenu časopisu Moderní obec za moderní vklad do historického jádra. Radomil Kašpar také zmínil, že letos pokračuje restaurování z grafit na zdech zámeckého pivovaru. I tentokrát budou opravy z větší části hrazeny z programu pro regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón. Je to vlastně při vstupu do zámeckého pivovaru a do zámeckého prvního nádvoří. Tam už dneska je lešení, jsou tam plachty. Měli jsme představu, že tuto záležitost vyřešíme do Smetanovy Litomyšle, ale bohužel to nepůjde, protože tam jde o odvlhčení celého toho objektu a ta z grafita začínáme spravovat až vlastně v druhém patře, čili nejsme úplně dole, právě proto, aby ten objekt byl dostatečně odvlhčen. Takže letos do podzimu zase bude ještě lešení na zámeckém pivovaru. Místo starosta Litomyšle Michal Kortyš připomíná prostřednictvím novinářů občanům, že žádosti o dotaci na opravu podloubí je možné podat od 11. května do 12. července. V posledních týdnech se prováděly opravy ostrůvků na světelné křižovatce, které jsou nyní i bezbariérové. Je to mimo jiné i v souvislosti s přípravou na opravy nedalekého podchodu pod silnicí 1/35 mezi Bilou a Albertem. Až se zavře podchod a budou muset lidi využívat, nebo budou muset využívat tyto přechody a proto jsme se do toho tak dopustili. Naše cena byla 390 tisíc za tyto ostrůvky. Místo starosta Kortyš dále hovořil o úvahách nad variantami obnovy zeleně v klášterních zahradách. Od konce března se realizuje první etapa obnovy trvalkových polí u piaristického kláštera. O dalším postupu se jedná přímo s jedním z architektů klášterních zahrad, Zdeňkem Sendlerem. K povinnostem všech příjemců dotace z integrovaného operačního programu patří i uspořádání závěrečné tiskové konference. Proto se chystá konference o revitalizaci zámeckého návrší v Litomyšli, určená především odborné veřejnosti. Zahájíme 13. května v 9.30, kde jinde než v sálech zámeckého pivovaru, panelovou diskuzí. Bude ji moderovat Pavlínka Kvapilová, moc se na to těšíme. Ten název je na snadě, jak to všechno začalo i pokračovalo. Takže této panelovky se zúčastní emeritní starosta Mirek Brídl, samozřejmě Michal Kortyš, vedoucí našeho investičního odboru František Zachář, architekt Josef Pleskot, zástupci projektového týmu Renata Šedová, Lenka Moravcová, ředitel Národního památkového úřadu ze Sichrova Miloš Kadlec a Martina Fischer jako zástupkyně ministerstva pro místní rozvoj. Začátkem května byly na Facebooku Lázní ducha vyvěšeny všechny soutěžní fotografie, pořízené v improvizovaném fotoateliéru na ulici. Soutěž trvá do konce května a každý hlasující může lajkovat neomezený počet obrázků. Dovoluji si vás za jachetní oddíl Litomyšl pozvat na již tradiční otevření košíře, které se bude konat 7. června v neděli v areálu vodních sportů u Litomyšle. Další gastroslavnosti Magdaleny Dobromily Rettigové letos proběhnou v Litomyšli od 11. do 24. května. To hlavní se chystá na sobotu 23. a vedle velkého gastrofestivalu nebude chybět ani soutěž ve vaření kotlíkového guláše. Zjistili jsme, že i leckterý pán či paní můžou konkurovat velkým kuchařům, takže na pódiu se nám objeví operní zpěvačka Dagmar Pecková a další. Máme tam zajímavé novinky, budeme vysílat rozhlasový pořad Tobogán přímo z náměstí. Mezi hosty budou Zdena Hadrbolcová a Stanislav Zindulka. V neděli 24. května pak tradičně gastroslavnosti ukončí společně hodování občanů v obřím stanu na náměstí při takzvané sousedské huzičce. Znamená to ale pro každého zájemce zakoupit si do 19. května u pořadatelů poukaz. Na neděli je také přesunuta soutěž o nejlepší domácí bábovku.
Ředitel Pikna na tiskové konferenci opět vyvracel informace o tom, že již nejsou vstupenky na festival Smetanova Litomyšl. Na minulé tiskovce jsem vám říkal, že ještě zbývá poměrně dost pořadů, na které vstupenky jsou, dají se běžně koupit. To, že vstupenky na Smetanova Litomyšl nejsou, je fáma. My v tuhle chvíli máme 4656 vstupenek ještě, což si myslím, že je poměrně vysoké číslo. Výběr je obrovský ze všech možných žánrů. V poslední květnový pátek se opět otevřou dveře a vrata všech litomyšlských svatostánků v rámci Noci kostelů. Společné ekumenické zahájení proběhne tentokrát v 17 hodin v kostele Rozeslání svatých apoštolů na Toulovcově náměstí. Ředitel regionálního muzea v Litomyšli pozval na aktuální výstavu ke slavné stavebnici Merkur a připomněl, že muzeum se letos přidává ke gastroslavnostem malou výstavou osobních předmětů Magdaleny Dobromily Rettigové. My některé předměty, možná to víte, vystavujeme ve stále expozici, ale máme jich daleko více ve sbírkách a ty budou po velmi dlouhé době právě takto na 3 dny vystaveny. A je třeba říct, že to je jediná sbírka osobních předmětů Magdaleny Dobromily Rettigové v České republice. Muzeum ve spolupráci s městskou knihovnou vytvořilo program pro seniory a jejich vnoučata. Páry se mohou přihlašovat v městské knihovně do 15. května. Z pozvánek na tiskové konferenci vybíráme 16. květen, kdy začíná v 18.30 na Smetanově náměstí koncert opera Pod májovým nebem. Na 30. květen se můžete těšit na tradiční putování za studánkami ve Vlčkově a 5. června slaví Smetanův dům své 110. narozeniny. Na 24. květen, to jsou svatodušní svátky, letnice, se chystají pro veřejnost opět tématické prohlídky nově zrekonstruovaného piaristického chrámu v Litomyšli. My jsme právě na tradici letnic zaměřili takovou speciální prohlídku, která bude probíhat v prostoru piaristického chrámu od 2 hodin. Měla by být zhruba na hodinu, hodinu a půl. Návštěvníci se tedy dozví nejenom, pokud budou chtít něco o kostelu, ale i o právě tradici těchto křesťanských svátků. Úplně poslední pozvánka z květnové tiskové konference v Litomyšli míří do městské obrazárny ve 2. patře státního zámku. Výstava toho nejlepšího z depozitáře městské galerie začíná již v sobotu 9. května v 17 hodin.